Jaroslav Hašek Malá zoologická zahrada. Povídky o zvířátkách známých i nově objevených. Hovoříme-li o české humoristické a satirické literatuře, jmenujeme vždycky v první řadě Jaroslava Haška. Jaroslav Hašek, známý po celém světě svým dobrým vojákem Švejkem, je ovšem kromě tohoto nesmrtelného románu ještě autorem nepřehledné řady povídek známých, méně známých i zcela neznámých. Tyto poslední vytahuje na boží světlo v přítomné době Zdena Ančík. Jistě k nemalému uspokojení českého čtenářstva, toužícího po skutečném nehledaném a neliteráckém humoru, jako touží cestující Saharou polákavé oáze. Ančikův výbor Malá zoologická zahrada, který právě předkládáme našim čtenářům, schrnuje ty povídky, jejíž stěženími hrdiny jsou tvorové zvířecí, a to zvířecí tvorové pře různých druhů, od všeobecně známého plemene psího a kočičího přes oslíky, koně a rosničky až k bleše prahorní a jiným výma samému Haškovi zcela neznámým tvorům. To však neznamená, že by se v těchto povídkách nevyskytovali také lidé. I zde bere si Hašek jako terč svých šípů ostrého výsměchu lidskou hloupost, omezenost, šosáctví, pokrytectví a všechny ty význačné vlastnosti specifického zvířete, zvaného maloměšťák český, neboli obecný. Prostě řečeno psát o Haškově fantazii, nápadovosti a humoru znamenalo by nosit dříví do lesa.